не ста. Мојте худавне визор, ој ту ајжиш, те джаван глад. Худе ман вас те ста, ој ту а те пирау, ој андро рајос, сик те джа. Ježíš, tu andro raju žá, kode kaj na ne orovi ve. Tu ko se zmire apsa, mange na hibine amnič, andre tute imam saboro. Mantire pani sta, kaj te hudavne vizor, oj tu a ježiš, te džavan glad. Kude man vas ne sta, oj tu a te piram, oj andro rajos, si te džav. Ježíš, tu andro raju žá, kode kaj na ne orovi ve. Duho se zmire apsa, mange na hibine mi, andre tute, imam sabor. Mantire pa.
Amen.
vítejte, můžu říct už přátelé, protože tady hodně znám Láďu a jeho ženu. Vás taky už znám, sourozence. Je tady Simon. Simone, mám radost, že jste přišel. Tak Simon, Klárka a Verča, Runka, ne? Tak už vás znám, Martina, tak ještě tam jsme žehnali dům a možná bude taky ctít. Alžbětku znám, tak vítejte, je to váš kostel. Už jsme tak trochu přátelé, nebo jsme přátelé. Tak je moc dobře, že přinášíte plod své lásky semka do tohoto chrámu. Tak milí rodiče Honzo a Klárko, jaké jméno dáváte své dceři? Valentína Zuzana. Valentína Zuzana. Proč Valentína? Líbilo se mi to. Líbilo, výborně. Tak jako rodiče jste dali život a jste také povinni pečovat o ten život Boží, když se zavazujete před Bohem, že budete Valentínu a Laďu, tak je vychovávat ve víře. Přijímáte tento úkol? Vy jste kmotři, to je Mirek a Zuzana. Kmotři to jsou jako ten poslovenský krstný otec a krstná matka. Takže tam je to slovo otec a matka. Vy máte za úkol a Bůh se vás na konci života bude ptát, jak jste to splnili, jestli jste opravdu duchovními matkou a duchovním otcem. Přijímáte tento úkol? Dobře. Tak. Pane, děkuji ti za tento nový dar života, za Valentínu, taky za Laďu malého. Prosím tě, poženej těmto rodičům, ať se mají rádi, ať v lásce vychovávají svoje děti. Ať je nerozmazují a ať je učí prvním krokům k tobě. Amen. Tak prosím, posaďte se a Laďa nám přečte čtení. Čtení Krista. Oblekli jste se Krista. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Galaťanům. Bratři, i všichni jste Boží děti skrz víru v Ježíši Krista. I všichni pokřtění Krista. Oblekli jste se Krista. Už není žít anebo řek. Už není otrok anebo člověk svobodný. Už není muž anebo žena. Všichni jste jeden Kristu Ježíši. Amen. Slyšeli jsme slovo, že chvála Pavlí Krist. Tak prosím, posaďte se. To je symbol křtu. My do té Valentýny zaseme takové maličké semínko. Ale když o něj nebude pečováno, tak tam zůstane nevyroste. V tom křtu je prostě obrovská síla, to přijme to dítě Boha, ale jestliže není v té víře vychovávané, tak ten Bůh tam zůstane takový jako omezen. Nedostanem příležitost růst, protože dítě není vedeno k Pánu. Neučí se modlit, neučí se odpouštět, neučí se, aby říkalo promiň a děkuji a tak dále. Takže vaším úkolem je, krstná matko a krstní otče, Míro a Zuzko, Klárko a Honzo, ale také vaší rodiny, Laďo. Už toho máš na hrbu dost a ještě tohleto. Ale i tohleto, Martine, jste komunita, jste rodina. A to je potřeba opravdu se podporovat ve víře, aby vaše víra rostla. Dětí a zříkáte se hříchu toho, co nás ponižuje, zříkáte se zla? Ano. Chcete, aby vás hřích, zlo neovládlo? Zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Ano. Zříkáte se ducha zla satana a všeho, čím se působí? Čím se pyšní okultismu, spiritismu, magie, proklínání. Ano. Věříte v Boha Otce Všemohoucího? Ano. Věříte v Ježíše, Syna Jediného? Ano. Věříte v Ducha Svatého, který je duší církví a dává nám život? Ano. Tak teďka ještě je takové jedno mazání olejem, kdy já Valentínku pomažu olejem a pomodlím se nad ní exorcismus. Tak, Zuzko, pojďte sem. S kmotrem, Míro, pojďte také sem. Tak
Takhle vztáhnu ruku, pojďte úplně přede mě. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi poslal na svět svého syna, našeho pána Ježíše Krista, aby zničil moc ducha zla a vyvedl toto dítě z temnot do podivuhodného světla. My ti, pane Ježíši, odevzdáváme a zasvěcujeme. My tě prosíme, aby si očistil od dědičného hříchu a aby nad ní bděl, aby až se setká se zlem, tak aby byla odolná a stala se chránem tvé slávy a ty z ní bydlel na věky věků. Amen. Tak je mě Zuzka. Valentínko, já tě mažu olejem, protože patříš Bohu, ať tě Bůh chrání od všeho zlého. Ať je tvojí silou a mocí. Amen. Tak, milí rodiče Klárko a Honzo, chcete, aby v této víře byla vaše Valentína Zuzana pokřtěna? Ano. Tak, vy pojďte blíž, vy to vidíte. Tak, Míro, vy si to odložte na chvilku ještě. Tak, třeba to utřete čelíčko a já potřebuji na chvilku fungovat čelíčku. Tak. Tak prosím, teďka dávejte pozor, tato voda je voda z Jordánu, převezla to vlastně babička a ta voda z Jordánu ze svaté země, tak se už nežehná, protože v ní byl Ježíš pokřtěn, takže babička vlastně na vás pamatovala a já je tu budu ještě potom vyšetřit, takže až přijdou další děti, ještě tady, aby byly taky z Jordánu. Tak, nakloňte mi trošku. Já, Valentino, Zuzano, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak, Laďo, prosím, to potřebuji olej. Tak, můžete jí dát čepičku už, já ji pomažu ještě jednou olejem. Tak, ale jo, taky to dám. Mocí Bůh tě vysvobodil, Valentino Zuzano, z hříchu dědičného. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu a jako pomazal svého syna, našeho pána Ježíše Krista, na kněze, proroka i krále, označuj tebe svatým olejem, neboť patříš Kristu na věky. Amen. Tak teď jsi mazaná Bohem. Bůh je tvůj otec, tvůj zachránce a spasitel. Ano? Tak a teďka poprosím kmotry, aby se přimlouvali za tuto rodinu. Tak se otočte k ním a máte první modlitbu za ně duchovní. No, tak Míra začne. Tak vám všem budeme umilovat, zdít, budeme dcera, budeme umilovat ve víře, Bohu. Ať se jí daří, ať si hodně pravoučka, taky ať hodně dobrý člověk. A my tě budeme milovat úplně nejvíc na světě, že jo? Tak, taky požehnej tady Honzovi, tak připravě na křest, požehnej Klárce. No, požehnávám ti. No, co? Ty počti. Pojednávám tě, Klára. Dobře, mám mokra, to je mokra. Fakt už. Tak, děkuji, ještě se na ně pomodlíme za tu novou rodinu, pomodlíme se i za vás. Otče náš, jestli na nebesi, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viny. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zla. Amen. Tak. A je to. Ještě zapálte modře svíčí, svíčku. Thank you.
si ho můžete vzít. Výborně.
Peršo kami ben, pali zrovi ben, sako prinđare. Ma asalata, romanjačata, sako prinđare. Sako prinđare Ma asalata Romanjačata Sako prinđare Sar me dika vimar hoj rove
Yeah.
Podotýkám, že 20 roků jí bylo. Thank you.
so mnou pri oltári stáť. A cigáne nám budú vyhrávať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. A ty budeš so mnou pri oltári stáť. A cigáne nám budú vyhrávať. Tam pokladnem si pred tebou, pred
jej rodičom, ty mi povieš, či si ma chceš zjať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičom, ty mi povieš, či si ma chceš zjať. Sartu manca, pažora, šaj a čera, a oroma, a mege, baša vena. Mirovás tu kedava, prokočame perava, a dvojaka trada, kete trada ske. Mirovás tu kedava, prokočame perava, a dvojaka trada, kete trada ske. Sartu manca, pažora, šaj a vera, a oroma, a mege, baša vena. Prokočame perava, alo jaka trada ke te tradeske. Mirovás tu ke dava, prokočame perava, alo jaka trada ke te tradeske.
Señoru, aj si šuka Romanjori. Zakorači me naši zasova, labara žaljate me man murda. Zasova, labara žaljate me man murdara. Zakorači me naši zasova,
Yeah.
staré.